Mezinárodní strojírenský veletrh není jen přehlídkou tisíců novinek a inovativních technologických řešení, ale je to zejména unikátní příležitost pro osobní setkání mnoha desítek tisíc lidí. Svůj mezinárodní rozměr strojírenský veletrh potvrzuje zejména přítomností vystavovatelů z celého světa. Letos přijeli z 31 zemí. Společnost MK Systems, zabývající se 3D technologiemi, uspořádala spolu se svými partnery na letošním mezinárodním strojírenském veletrhu v Brně unikátní výstavu s názvem Svět 3D technologií. Tato galerie na ploše téměř 950 metrů čtverečních se stala dominantou celého výstaviště a přitahovala pozornost tisíců návštěvníků. Unikátní prostory pavilonu A ve stylu funkcionalismu postavené v roce 1928 se tak staly reprezentativním protikladem k designovým exponátům 21. století. Výstavu Svět 3D technologií navštívili nejen významní odborníci, ale přilákala pozornost i státních představitelů. Se zájmem si ji například prohlédl místopředseda vlády České republiky pro vědu, výzkum a inovace Pavel Bělobrádek. V pavilonu A prezentujeme velkou výstavu Svět 3D technologií, prezentujeme novou řadu tiskáren, které jsou určeny pro osobní použití. Vedle tady té řady zde vlastně prezentujeme taky tiskárnu, která umožňuje tisknout papírový model, který může být navíc ještě teda barevně potisknut. Výhodou tady toho řešení je, že vlastně může být k dispozici běžný kancelářský papír. Cílem této galerie bylo provést širokou veřejnost světem nejmodernějších 3D technologií a ukázat jejich vzájemné propojení. Cílem této unikátní výstavy, která v podstatě je unikátní celoevropsky, dá se říct celosvětově, je představit nejenom široké veřejnosti, jak se tyto technologie již využívají už po mnoho let, tak jim představit tyto technologie v praxi a odborné veřejnosti představit, jak je možné využívat tyto technologie v procesu celého vývoje nového výrobku. To znamená, aby se i menší firmy nebály investovat do těchto technologií. 3D tiskárny v podstatě dneska nemají omezení, jestli jsou používány velkou společností, velkou korporací, anebo je to malou firmou, která v podstatě vyvíjí nové výrobky. O současném, ale zejména budoucím významu 3D technologií svědčí i mimořádný zájem návštěvníků s různým zaměřením. Od studentů přes konstruktéry až po manažery velkých firem. Potvrzení tohoto zájmu byla i rekordní účast odborné veřejnosti na konferenci s názvem 3D tisk, trendy, zkušenosti a obchodní příležitosti. Hlavním partnerem konference byla společnost MK Systems. Gratulujeme společnosti MK Systems k rekordnímu zájmu návštěvníků a přejeme mnoho úspěchů.